Takže nazdar lidi, vítejte u další parodijky a tohle je jenom taková šest věcí, které na záchodě, je tady sušenka, ten má vždycky. No a tuhle parodii jsme udělali proto, protože jak jsme už v mnoho videích říkali, že se nám šest věcí, které nedat v knihovně nepovedlo, tak tohle je náhrada, viď? Sušenka. Jo. My doufám, že se vám to bude líbit a čau. Ahoj. První věc, než půjdete na záchod, tak si opravdu zkontrolujte, jestli v kabince nejsou dvířka. No. Mě se chce srát! Veřejné WC! Mě se chce srát! Já! Tady! Jete, ale zajímáš, to se vyfotím. Svak. Druhá věc, až odejdete ze záchoda, nezapomeňte si umýt ruce. Pane, co děláte? Potřebuju na záchod, hned jsem zpátky, pane v knihovníku. Ach, úleva. Tak, už jdu si teda koupit tu knihu, co jsem si chtěl koupit. Ruce si neumiju, to přežiju. Pane, už jsem zpátky, tak já bych si chtěl objednat tu knihu. Vy smrdíte, padejte z mýho knihkupectví. Ne. Třetí věc, jestli všechny kabinky jsou obsazené, najděte si jiný záchod. Potřebuju ho hrozně srát, hrozně, tyho se poseru. Close, sakra. Tuk. Obsazeno. Ježiš, už jsem si prnul, to nejde vydržet. Pane, jak dlouho tam ještě budete, prosím vás? Asi takových 3 hodiny. Musím si jít utřít prdel do něčeho jiného, vysrat se do něčeho jiného. No do umyvadla ne, to by bylo moc originální. Krásně čistá bílá vlna. Konečně klídek. Čtvrtá věc. Pokud se vám chce na záchod, hlavně si nevlezte do kabinky pro 2 milence, kde jsou 2 záchody vedle sebe. Potřebuji ho rozesrat. Dobrý den. Dobrý den. Tak. Úleva. Dobrý den. Ne! Prase! Pátá věc. Dávejte pozor, ať se v záchodě neutopíte. Potřebuju hrozně na velkou. Ježíš, do prvé mě spadnou na mobil do vody. A poslední, šestá věc. Nikdy nechoďte na záchod, když máte špatný den. Tak potřebuji na záchod. Dobrý den. Dobrý den, ale musíte zaplatit. Od kdy se na tomhle záchodě platí? Nikdy se tady neplatilo. No ale platí. A kolik peněz? 64 dia. To si děláte prdel, ne? Nedělám. Zaplaťte. Ty vole, tak tady máš, no. Tak. Takže. Tady, počkat. Tuk. Kdo je tam? Obsazeno. To si děláš prdel, ne? Dělej. No hurá! Konečně je ono. Tak teď ještě utřít prdel. Tak, splachnout, tak. No a můžeme jít. Proč jsou tady všechny zavřený?
Dobrý den. Zaplaťte 64 emeraldů za to, že jste tady mohli být. Vždyť jsem vám už zaplatil 64 to, dia. Ale musíte i emeraldy. To si děláte prdel už, ne? Dělám. Tak kdo si umít ruce? Tak. No, nebo v tady tam. To pálí! Ježiši, co v tom umyvadle je? Zaplaťte 64 zlaté za to, že jste si umyli ruce. V lávě, jo, to si dáš prdel, jsi hajzl, vole. No konečně je pryč. Uf. Ty vole, co to je za den, kurva? Počkat, ale. Ne, on to vzal, no. Ty vole, to si snad děláš prdel, ne? Ne, proč mám takový hrozný den? Tak si umiju ruce ve vodě, protože mám spalený to. Hele, mídlo. Ty vole, došlo mídlo, to si dáš prdel, ne?